Přátelé, my vás zveme na 29.11. na talk show, kde bude tenhle ten milý pán, který se jmenuje Jiří Růžička. A je to senátor a budeme si povídat nejenom o senátu, ale budeme si povídat, nebo co se vlastně změnilo s Jiřím Růžičkou, když se stal senátorem, ale taky si budeme povídat o sportu, protože téma je, co mi vzal a dal sport. Takže jestli chcete pozvat Jirko své příznivce? No já budu rád, když přijdete, protože už dopředu můžu říct, že sport mi dal všechno v životě. Schopnost snažit se, usilovat o něco, vyhrávat, ale i prohrávat. A to k tomu sportu neodmyslitelně patří a já si myslím, že to je krásný téma a těším se, že se uvidíme. Hradčanská Jam Club 29.11. talk show jako doma. Na tričko vám ukážu. A hudební večer, kde uslyšíte kapelu jako doma a vůbec. Bude tam určitě tolik samých lidí, jako je tady dneska. No, minimálně. Ahoj. Ahoj.